No tak já jsem dneska ten zápas nám vůbec nevyšel. Domáci nejlepší pohyb kombinovali a samozřejmě projevilo se to i v zakončení, takže byli efektivnější a vyhráli si myslím zcela zaslouženě. Já si myslím, že ten zápas hrozně bolvinil ten pozdní příjezd hostujícího týmu a ten zřejmě strávili na cestě hroznou dobu. My jsme se na ten zápas těšili, protože víme, že to je velice kvalitní mužstvo a tým se to trošičku ten zápas jakoby zpozdil a takový jakoby se zpomalil a degradoval. Ale prostě se to nějakým způsobem proběhlo, vyhráli jsme a jsme rádi za 3 body.